Ty tam máš zase puštěný nějaký film. Agraela. Aha. Ty vole, mám pán víc, ty vole. Ty vole, tak to trošku stlum, ty kokos. Jak můžeš sledovat Agrela při tom pařit, vole? Ty vole, slum si ho. Slum Co? si ho. Slum si ho do... A teď já to mám potichu úplně. Někdo s náma? Ty pičo, tamhle celá grupa čtyř letí, vole. Čtyř, počkej, teď hrajeme jenom duo, vole. Tamhle letěli čtyři najednou, vole. Ne, vedle nás letí jenom dva. Káčem doprava. Je tam ale dost... Ale dozadu lítali, dozadu letěli ještě čtyři. Za nás. Ty jsi čtyři, vole. Ty piči. Tam si nemáš... Ne, já myslím do kterého baráku, ty vole, tady nic není, ty vole. Musíš hledat. Něco tam má zase puštěný nějaký film, vole. Co? Ty tam máš zase puštěný nějaký film. Agraela. Aha. Ty vole, mám pán víc, ty vole. Ty vole, tak to trošku stlum, ty kokos. Jak můžeš sledovat Agrela při tom pařit, vole? Vydrž. Kryj mě, vole, trošku. Kryj mě, vole, ty jsi ještě úplně v háji, vole. Kryj mě. Se nedivím, že pořád chcípáš, vole, když u toho sleduješ Agraela, vole. Já u toho nesleduju, jo. Hele, je tu bugina. Já ho mám jenom puštěnýho, vole, jako to, jako... podklad. Ty vole, máš, tyjo, poslouchat hru, tyjo. Ty podklade. To dělám taky. No, jasně, vole. Tam si to prolez? Kde? Kam běžíme? Ne. Rykle. Ty vole, já mám suspík na koule. Toho. Našel jsem karahoku. Máš karku? Jo. Fajné. S ní stejně hovno trefíš, ty vole. Jo, tady už vidím buginu. Nebo motorka. Pičo, já jsem se ochu. Já jsem se sebral a odlít jsem, vole, zpátky, kde jsem byl, ty vole. Jsi dobrý. A tu zůstalo, ty vole. O, počkej, tady týpeček. Aha. To byl botíček, lol. Chtěl nasadnout do buginy, nebo co? A už jedu pro tebe. Běž na cestu. Ty vole, au, vole. Ty vole. Jsi pomalej. Ne, nedal mi si to. Ty vole, trojkovou helmu. Paráda. Co? Zmrdus, hele, poslední 20 lidí, ty jo. Pa-da-da-da, kolik máš kilů? Tři. Co? Tři. Tři? Tři. Tři, jo. Hej. Jsi zmrtě. Počkej, budu mít čtvrtý, dívej. Počkej, zastav, vylučíme ho. Ty vole, to byl bot, tam nic není, vole. Mohl mít scope, vole. To nevím, jestli mám botíci scoupit, jo. Au, vole. Ale měl mini, ty jo. Mini, vole. Kdyby měl aspoň karku, ty jo. Mini je dobrá? Jo, já mám mini. Je docela v pohodě. Ale měli léčení, ale to jsem si vzal já. No, tak ty to budeš potřebovat hlavně. To je jasné.
Ale střelba. Je. Jo, no, někde tady bude. Někdo, někde. Nad náma. Oh shit, ještě Tady to zleva, byl tyjo, někde. Kovno M416. Beru. Po kom střílíš, vole? Kovno, skár mám ho! Už po nikom. Co děláš, vole? Nic. Ty jsi kokot. Ty jsi debil. Ty jsi fakt kokot. To máš za ten granát, vole. Já jsem tamhle v dálce, tyjo, se smahnul jednoho týpka, já si myslím, že nějaký scope možná mohl mít. Ale nejsem si jistý. Ty vole, slum si ho. Slum si ho. Slum si ho. A teď já to mám potichu úplně. Jo, ale já ho slyším. Ještě jak tam křičí, ty kokos. Mě to řve do uší. Mám velice citlivé sluchátka. To už jsi stlumil? Ne, já jsem z toho ani nedotkl. No tak to stlum, vole. Po mě tady někdo šutí, vole. Po mě tu teď nějaký zmrt, vole. Jo, po mě taky teďka. Tamhle vidím ho. On mě dál šutil ze zora, tyjo, mě přišlo. Tamhle vidím. Pojď mi pomoct, jeden je dole. Kde? Tady u mě, vole. Už běžím, jdou vole. Do hangáru. Jak je ta věž? Tak pas se ke mně. Počkej, pojď do baráku. Stůj! Počkej, když jdou. Ty vole, já si prdel to, co má. Má si AVM-ko, tyjo. Jo, oni běží do zóny, protože za chvilku pojede. Máme tady to auto? U hangáru, vole. Jo, my musíme jít, ty vole. Jdem do hangáru, rychle, pro auto. Jede zóna. Kámo, ty seš řidič, ty vole. Dělej! Posraný auto, posraná bugina. Pridaj, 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 pridaj! Dal si je aspoň nebo ne? Ne, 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 ne. Už to máš šutí. Jo, já se snažím, vole, utíkat. Odkud pálí? Nevím, ale ještě jsou taky v zóně, podle mě. Oni tam musel vcípnout, ty vole. Ty jsi to neslumil? Nebo jsi to už slumil? Slumil už, ano. Jo, dobře. Cípli v té zóně, nebo ne? Ne, asi ne. Tamhle běží. A druhý běží dál. Ty vole, to mini. Musím zabít toho kamaráda aspoň. Jo, dobrý, aspoň dole ten jeho kamoš. Pojď za mnou. Ten v tom hulaku, no, furt žije, ale to nevadí. Už jsou jenom tři lidi.
Teď poběží, protože jede zóna. Ne, on je v zóně. Tam smoukuje někdo nalevo. Tady je někde airdrop. Hele, mamo, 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 vidím. Pozor, schovej se za horizont, jo, tě to. Jsme v zóně, takže aspoň bychom měli být v pohodě. Vidím dole, tady je. Jo. Ty jsi mi ho vyžral. Jdu ho dorazit. Hej, on byl zalezlý ve stromě. Pozor! Někdo za náma šutí. Koup, mám skoup, jo! Au! Pozor, no. Pozor, vole. On tam je v té budce. Pobíž sem, vole. Ty ho tady mě uvidí, ty vole. Jestli mi dá hlavičku, tak jsi mrtvej, vole. Oh shit, to byl granát z druhé strany. Jo, tam je furt ty boudy. Já mám aspoň 3x scope, vole. Ještě jsem měl full léčení, vole. Vidím ho, vidím ho, vidím ho. Jo, on je tam za tím stromem. On musí jít teďka. On je v té zóně, on musí jít. Už jde. Jo, on umřel, umřel. Ale já jsem ho knoknul. Ne, umřel v zóně. Nejspíš. Teď mi to ukázalo, že jsem ho knoknul. Jo, tak možná asi jo. Ještě je poslední. A ten by měl být tady aspoň asi nahoře. Ten je vpravo. Nad náma teď běžel. Jo, tamhle. Pohoda. LOL, easy peasy. Ty buzerante. LOL. La la li, la la la, la la li. Kolik máš kilů? Jeden, vole. Co? Jeden, vole. Kde mám dymič, vole? Za to si otevřu bedny teďka. Pa-da-da-da. Já mám dvě bedny, víš? Já si taky otevřu bedny, tak mě to špalce. Oj, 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 co to bude, pane bože? Jsem zvědavý, tyjo. Doufám, že to bude něco dobrého. Hovna, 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 hovna. Pane bože, to je blbost. Co to je? Fighting bullset. Pane bože. Tak to je super. O, něco jsem dostal, nějaký rámeček. O, oh, pěkné. To jsem teda zvědavý. Hej, tak dáš to nebo ne? Otevírám bedny, halo. Počkej. Otevírám bedny, vole. Paráda. O! Oh, ty vole.
Otevírám bedny. Joj, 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 týpeček mě neseší, tak počkej. Počkej. Ještě 5 beden, takže... Jdeme na to, lidičky. Co to bude? Něco dobrého, prosím, něco dobrého. Aha, dobře. Dalších 4? 4 bedny? Další? Ne. A tak jako stříbrné se vždycky hodí, ale... Rád bych, kdyby mě padlo něco vzácného. Ne. Zase. A teď? Ne. 50? Pane bože, to jsou zase blbosti. Poslední. Oho! Olala. Olala. Co to je? Nějaká sukínka, mini sukňa, tyjo. Tak to je pohodička. Mini sukínka. Tak jo. Jdeme se na ní mrknout ještě. Ukaž. Ježišimane, no to je humus. To je humus, lidičky, to je humus. Tak jo lidi, tohle bylo všechno. Mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího videa. Čus.